Ahoj děti, probíráme stranu 45, je nadepsaná D8 a pustíme se do čtvrtého cvičení. Přečtěte si zadání. Pokračuj v řadě. Jak je to tady myšleno? Matýsek tady přemýšlí plus 2, plus 1, plus 2, plus 1, takže asi dál plus 2, plus 1. No a jak to má vypadat? Takže začíná na nule. Plus 2, takže 0 plus 2 rovná se 2. Plus 1, takže další skok plus 1. 2 plus 1 rovná se 3. A zase plus 2. Plus 2, 3 plus 2 rovná se 5, plus 1. Plus 1, 5 plus 1 rovná se 6. Takže další skok bude plus 2. A další skok bude plus 1, tak to vypočítáme. 6 plus 2 rovná se 8, plus 1 rovná se, ano, napovídáte, 9. No a teď už to psát nebudu, budeme střídat. Plus 2, plus 1, plus 2, plus 1, plus 2, 11, plus 1, 12, plus 2. 14 plus 1. 15, jasný. A můžete klidně pokračovat ještě chvíli dál. Je to dobře? Výborně, je to dobře. Tak zkuste se zamyslet nad tou druhou řadou a samostatně ji doplnit. Máte přerušené video. Tak výborně, tak. O čem byla ta další řada? Plus 3, minus 2. Plus 3, minus 2. Plus 3, ano, minus 2. Plus 3, minus 2. Takže co teď? Plus 3, co tam máte? 5. A dál minus 2. 3. Plus 3. 6 minus 2, 4 plus 3, 7 minus 2, 5 a možná někdo ještě pokračoval dál, já nevím. Tak, teď to zkontrolujeme i tuhle řadu, taky svítí zeleně, no a teď mě napadá, buď můžete ještě pokračovat s tímhle cvičením tak, že si sami vymyslíte nějaké střídání a dáte to třeba sousedovi v lavici, a nebo obtížnější, napíšete nějakou řadu, ve které je nějaké střídání a někdo musí poznat, jak jste to mysleli. Tak se dejte do práce.